Dobrý den, sledujete deník regionální televize TVS. Městská nemocnice v Uherském Brodě i v minulém roce dobře hospodařila. Díky tomu může nejen investovat do rekonstrukcí, ale také přidat svým zaměstnancům. Pohybovat se v kladných číslech není pro nemocnici v dnešní době samozřejmostí. V městské nemocnici s poliklinikou v Uherském Brodě se ale dobrým hospodařením můžou pochlubit. V loňském roce tady totiž vykázali zisk ve výši bezmála 1,5 milionu korun. Chtěl bych říci, že tento zisk v žádném případě nebyl na úkor kvality poskytované péče. Na straně nákladů se realizují veřejné zakázky, provádíme poptávková řízení už od malých částek, takže takto se dá ročně ušetřit několik stovek tisíc korun. Zásluhu na zisku nemocnice mají dobré vztahy s pojišťovnami, práce managementu, ale hlavně pracovní nasazení odborného personálu. Pravidelná komunikace s našimi zaměstnanci, kdy jim sdělujeme to, že jsou taktéž zapojeni do toho výsledku té nemocnice, tak jak se prezentujeme navenek, nebo i to, jak se ta ekonomika vyvíjí, takže určitě musím říci, že mám kolem sebe schopný tým lidí ve vedení. Jako správný hospodář nemocnice zisk rozdělí. Část půjde do dalších rekonstrukcí, zbytek pak do peněženek zaměstnanců. I přesto, že jsme dosáhli tak výrazného zisku, tak jsme na zaměstnance nezapomněli. V minulém roce jsme navyšovali mzdy o 5%. V letošním roce dostanou zaměstnanci přidáno. Bude se jednat o navýšení základní mzdy o 4%, zbylých 6% dostanou zaměstnanci formou vyplacených odměn. Co se letošních investic týče, nemocnice plánuje zrekonstruovat ústřední vytápění a modernizovat prostor vstupních chodeb. V příštím roce je pak v plánu rekonstrukce vodoléčby na rehabilitaci i opravy léčebny následné péče. Mezi majiteli rodinných domů se teď hodně mluví o dotaci na sběr dešťové vody. Jak ji získat, se dozvěděli i návštěvníci semináře, který připravilo město Kyjov. Kdo by nechtěl ušetřit za vodu a navíc na to získat dotaci? Obojí umožňuje dotační program Ministerstva životního prostředí Dešťovka. Ten počítá s vybudováním systému využívajícího dešťovou vodu. Jeho možnosti přijeli do Kyjova vysvětlit odborníci z brněnského krajského pracoviště Státního fondu životní prostředí, tedy ti, kteří budou schvalovat přidělení dotací. Jsou tam tři oblasti. První oblast je oblast jenom využití pro zálivku, kde dotace bude ve výši 20 tisíc plus 3,5 tisíce korun na každý kubík objemu retenční nádrže na dešťovou vodu. Druhá oblast je využití pro zálivku a splachování, to znamená využití pro splachování na WC. Tam bude výše podpory 30 tisíc korun, zase plus 3,5 tisíce na každý kubík retenční nádrže. Nejvýhodnější bude využití vody již jednou použité třeba v koupelně nebo v kuchyni a částečně vyčištěné. S tou bude možné pouze splachovat WC, ale dotace dosáhne 40 tisíc, v případě kombinace s dešťovkou dokonce 60 tisíc korun, plus 3,5 tisíce za kubík sběrné nádrže. Podání žádosti bude možné již od 29.5.2017. Žádosti se budou podávat elektronicky a bude zase podmínka do 5 dnů doložit v tištěné podobě. Na webové stránce dotacedešťovka.cz se dozvíte o dalších podmínkách tohoto dotačního titulu. Stále ještě funguje i zelená úsporám. Dokonce se rozšiřuje počet zařízení, na jejichž pořízení můžete dostat peníze. Využití dotace na zelené střechy, využití dotace na fotovoltaické systémy, na lepší zabudování do střechy speciální tašky, které obsahují už zabudované fotovoltaické systémy. Ani kotlíkové dotace nekončí. Navíc pokud při stavbě nebo rekonstrukci rodinného domu obojí zkombinujete, budete mít nárok dokonce na slušný bonus. Student gymnázia Jana Pivečky ve Slavičíně Josef Tomeček uspěl v mezinárodní soutěži. Na prestižní olympiádě nejlepších chemiků nejen z Evropy se umístil na druhém místě. Už na začátku 8letého studia na gymnáziu Jana Pivečky ve Slavičíně bylo jasné, že Josefa Tomečka bude nejvíce bavit chemie. Jeho zájem a výrazný talent prakticky nešlo přehlédnout. Joška už v těch nižších ročnících významně převyšoval svoje vrstevníky a jestliže dneska je na špici, řekněme, v celé republice, tak si uvědomme, že je ještě pořád v třídě septimně a soutěžil se studenty, kteří jsou
o rok starší. A v takové konkurenci obhájil své dovednosti i na mezinárodní olympiádě v Tbilisi, kde získal druhé místo. Uspět v prestižních chemických soutěžích není ale nic jednoduchého. Sešly se tady totiž téměř 300 nejlepších chemiků z celého světa a úkoly byly náročné. Jsou tam teda dvě části. První je praktická a tam je několik úkolů a ty trvají kolem 5 hodin dohromady. A potom je následuje teoretická a to trvá kolem 5-6 hodin a tam jsou potom teoretické úlohy a příklady z různých oblastí chemie. Teď Josefa Tomečka ale čeká soutěž ještě náročnější. Jako reprezentant České republiky totiž postoupil na mezinárodní chemickou olympiádu v Thajsku. Tady bude obhajovat své znalosti v nejtěžší kategorii, kategorii A. Chtěl bych se na ně připravovat víc, než se na ně teďka připravuju, protože jsem se chystal na ty soustředění, které nás vybírali na to kolo, ale teď jsem hlavně v laboratoři a nemám moc čas se tomu věnovat, ale chci se tomu ještě dostat, než tam pojedu. Na světovou olympiádu v Thajsku, kde bude na 200 nejlepších mladých chemiků planety, odlétá Josef Tomeček na začátku července. Hudební recitál, na který si houslista Jiří Pospíchal zve zajímavé hosty, se stal tradiční součástí jarní sezóny v Uherském Hradišti. Tentokrát si k sobě přizval cymbalistu oblíbené harafice Petra Gablase. Spojení houslí a cymbálu je na Slovácku cítit na každém kroku. Obvyklou kombinaci ale Jiří Pospíchal a Petr Gabla spojali po svém. V rámci společného recitálu v galerii Slováckého muzea zazněla totiž klasická hudba. Já potřeba přicházím a stále jsem v klasické hudbě, ve světě klasické hudby, tak jsem si říkal, že se na to podívám nějak jinak, na to spojení houslí a cymbálu. A samozřejmě spojit se s Petrem Gablasem je jasná volba. Já to vnímám tak, že jsem se vrátil trošku pár let zpátky tím, že jsem studoval konzervatoř, která byla zaměřena na klasickou hudbu, takže pro mě je to takový jakoby návrat do těch studijních let, i když se jakoby nějakým způsobem snažím klasické hudbě věnovat, ale ne takovém opojení jak teď, takže jsem za to rád. Koncert na domácí půdě byl vyvrcholením několikaleté spolupráce. Už dříve muzikanti pracovali na jiných hudebních projektech, třeba s tanečním souborem Hradišťan, nebo na koncertu Harafice se symfonickým orchestrem. Já musím říct ze zkoušek s Petrem Gablasem, že to jde perfektně a že nás to baví a že tento další rozměr do tohoto spojení houslí a cymbálu je skvělý. Na koncertu zněla barokní nebo maďarská tvorba. Část programu byla ale věnovaná i novodobým skladbám 21. století, které vznikly přímo pro společný projekt. Letošní sezóna spolku Umíme hrát vyvrcholí spojením Slováckého komorního orchestru a cymbálové muziky České filharmonie. Koncert se uskuteční 11. června v Amfíku Bukovina v Popovicích. Muzejní noc v Hodoníně byla věnovaná poslednímu ruskému carovi Mikuláši II. Zpívali na ní kozáci, mezi nimiž nechyběli potomci ruských uprchlíků z doby ruské občanské války. Masarykovo muzeum v Hodoníně v současné době připomíná 100 let od abdikace posledního ruského cara Mikuláše II. Stejné téma zvolilo i pro svou muzejní noc. Jeho abdikaci v roce 1917 a následnou smrti v roce 1918 se uzavírá jedna významná dějina, epocha v dějinách ruského impéria, které potom prošlo řadou občanských válek a ten vývoj toho Ruska nebyl jednoduchý po celou dobu toho 20. století. Na místě tak nechyběly typicky ruské předměty, jako třeba samovar. Byli tu zástupci legionářských spolků a kulturní program obstaral Všekozácký svaz českých zemí a Slovenska se svou skupinou Kozáci Vltavy. Někteří jeho členové jsou skutečnými potomky členů kozácké Wranglerovy armády a jejich předkové tedy patřili k takzvané bílé emigraci. Po roce 1917 a následné občanské válce jich uprchlo do Československa na 30 tisíc. Náš folklorní soubor Kozáci Vltavy se specializuje na kozácké písně nebo písně o kozácích a zpíváme v ruštině, ukrajinštině i trošičku v češtině, aby nám rozumělo publikum. Náš
náš svaz, Všekozácký svaz, je partnerem této výstavy a náš vlastně atamán Michail Dzuba půjčoval i osobně některé své exponáty ze své sbírky. V zahradě Hodonínského zámečku byly samozřejmě připravené i atrakce pro děti. Samotná výstava o posledním carovi potrvá už jen do 28. května. Zprávy v rámci deníku regionální televize TVS jsou u konce. Přeji vám hezké dny a na viděnou příště.